Slovenská reprezentantka parváta pre Prešov, Lucia Cvorová! Evropy Novako z letošního roku, dlouholetá reprezentantka České republiky.
som vytáhnuť tú kúšku. Dojdi tam. Zase. Pak bude ti ty dlouhý kombinace direkta na to. Cukni. Musíš cuknout, jo? Cuknout a povolit. Sandra, kočíte! Kris. Je moc gol, Kris. Se stupní, side side. Se z nohy něco. Natáhnu se ale. Volní, nic, nic, Kris. Dobrej, ten spodek. Cup, cup, cup.
super, cuknu, cuknu, schovej příchody, schovej start. Ano, zase. A zase, víš, jak to dochází? Uvolněný kromená, jo? Bude noha. Zadok potřeba, zadok. Dolu nahoru pak, jo? Nikdy taky, jo? Ale to musíš připravit. A zase. Leka, to si jdeme dejkej, pěkně si dejkej, jo? Když si zase bude udělat. Dola. Thank you.